Zdravím opět u farmingu, tady zaběhnu na krmiční jafa. Myslíš ty chlupatá obludo? Tak. Tady potřebuju špetku. Špetku na to do skladu. Nebo do skladu do věže. Tam pokousat. To bych si měl poradit. To je stejný. Tady bych stejně musel potom tu jednu souraď dodělávat. Tak to vezmu podle kombajnu. Tady má taky 9, tady má taky 9 metrů. Takže toho potom pošlu, až mi kombajn bude dlachnit rovinky, tak tam potom naběhne řezačka.
proto, koukej to vystrčit, bábo jedová. No, je to zase pan inženýr. Pak, že to nepůjde, ale je, půjde. Jako Dvořce je daleko, vole, Dvořce je tady, ty ořechu, a jo, asi nejsem na poli. Tak vyčkej, prčka. Když si myslíš, že jsem daleko, akorát, co ten tady? Bude vymýšlet. A jako to běh hrabe, nebo co? Kombajn máš na poli. Ty tady máš zase za problém, ty ondoní. Aha, on je tamhle.
Mě zajímá, co ten furt tady špekuluje, ty vole. Když dám takhle pozici cíle, další dám na combine, umístění pole a teď to půjde. Že jo? Řekni, že jo. Jo. Tebe nechám, ty bys teoreticky měl jezdit a ty budeš prakticky sekat. A začneme třeba tady. Ani jsem si nepodíval, kolik 15 tam jsem bylo, že jo. Nebo 20? Já už ani teďka nevím, jak jsem sekal ty louky. Byla 20, že jo. Tady tohle z toho, jo, já tady zase nemám to, tady u toho klase nemám zapnutý výklad to, tato pravý šítko. Na prdel, tam máš plný práci 20, ne? Zatáčky 15, plný práce 20. A co tady máš za problém? Proč jdeš jak podělaný? Co tam je za tím volantem? Škatule zase. Podělaná. Baba jedová. Já už vím.
Já už vím, proč. Protože ten Krone disk, ten Pelagic T20, ale tahle lišta je na 15, no. Proto jde jak pokakaná, no. Ty vole, tak teď mě zamotala hlavu. Takže jsem si vybral zrovna sloup, ty vole, no. No a pak, že si ta přidružená výroba nerozjede, ty vole, to je jako prkvele prostě, jako prkvele. Vycházet i zpátky. Ale to vydám zase. Mazej, mazej. Ujer. Metelesku blesku. No a to je cvrkot teď. Takže to, takže nerostou, jo, prdlajs, rostou.
silážní jáma se doplní, kukuřice se nalíská do výrobáku, do věže a všetci jsou spokojení. Bezpečně blízko. Kávička jako od maminky, no. Ta ji taky neuměla. Ale běž mi, člověče, to je čím dál horší. A ono to zase. Ale kámo, co ty máš za úhel? Jestli i teď to bude na prd, tak mu tak ho zúžím a pojede na to, na uši tu. Ale to teď asi už nevyzkouším, až příště. A ještě se tam vydá.
pojedeš na 4 metry a máš to. Nezáde jeden. Tak čučknu, jak jsou na tom odvozci. Jsou na tom dobře. Místa mají dost.
No a hned je to lepší, 4 metry a je to jako durát. A Popelka to tam do mě může spát jak... Já nevím co třeba. Jako vážně, teďka to je takový schod. Je, no. Ty vole.
to vezme ještě nahoru a to má vystaráno. Tak, už si to dobře děláš. No a tuhle z tu louku, tady jak jsem dělal minule, tu trávu, tak tu jsem znovu celou přeondil, takže jsem si posekal trávu, zmulčoval, takže tady už taky jedu na 100%. A dožvejkal jsem ještě tady to, ale co tady to je, proč je to tady napůl pohnojený? Tady se mi ta louka nějak nedomrdla. No, a kam ty? Če. No. Kdyby člověk nechtěl, tak trefí první strom. A nebo zůstane takhle vyset na kolejích, ale... Sám ten nesát, ty jde až někam do Prahy. Jo, tak on měl ještě na cestu zpátky, jo, kousek.
Jo, prdlaj, vole, on je hotový. Zastav ho, jinak tady bude šaškovat pořád. Kolik toho tam máš ty? Já ho donutím, ať tam dojede. Jo, dostal befel. A, dostala. Dostal? A co tam je? Co tam je? Dostal. A? Čerta by se v těch panákách vyznal.
já tady ani lak nepoškodil na couráku. To ještě tady, pojď kluku. No a ty se jdeš jenom vysypat, ty jsi tady hovna udělal, ty jsi tady stál jako řev. Ale jsem, ne kámo, jsem ne. A já jsem tě chtěl támhle. Jsem tě chtěl. Se pysan už je zase bez žrádla, nebo co? Už to vyzobalo.
No ale teďka, co ty jsi to tady teďka vytvořil? Tak, a je to, a už se jde jenom přilážovat. No, hodinka v trapu. No, takže já se tady loučím a zase příště tady u siláže, takže čus bus, autobus.